Ahoj, já jsem Pavla a vyrobila jsem už 3 děti, což prakticky znamená, že jsem se stala zkušenou matkou. Mám na to certifikaci, mám na to vysokou školu života a dneska vám řeknu, co potřebujete jako výbavičku pro miminko a co byste měli mít doma, než přijdete z polednice. Linky na cokoliv, co budu v tomhle videu zmiňovat, najdete v popisku videa, takže se mě neptejte, jak se to jmenuje a seďte si dolů. Začneme tím nejdůležitějším a to je spinkání miminek. Protože už jsem poučená, tak jsem si pořídila tuhle cestovní postýlku, která má sundávací bočnici, což je super. Protože to je prakticky, jako kdyby to dítě spalo s vámi v posteli, ale nespí, takže nemusíte mít strach z toho, že ho udusíte svým prsem nebo peřinou. Navíc může mít použitý monitor dechu, což chci. Když ho chci nakrmit v noci, tak ho jen tak jako vtáhnu k sobě, pak ho zase odšprtnu zpátky. Takže je to velmi, velmi praktické. Pozor ale na matraci, je tam docela špatná matrace, taková malinkatá ubohá matrace, takže jsem dokoupila za asi 800 matraci. Druhá důležitá věc do postýlky je spací vak. Je to prakticky nejbezpečnější věc, co můžete udělat. Kupujte vždycky trochu větší spací vak, přece to nebudete mít na týden, že jo? Jsem ale docela rebel, takže dečky stejně používám. Tuhle dečku už mám 7 let od prvního dítěte. Takže protože vím, že mám zaplý monitor, tak ho prostě občas přikryju i dečkou, když je doma zima. Potom mám tuhle péřovou zavinovačku a na internetu jsem se dočetla, že tohle je velmi kontroverzní téma. Podle mě osobně je to skvělá věc a to miminko v tom je takové ponořené a šťastné. Jako v lůně matky. Nenechávám ho tam ale na všechny spánky, v noci spí pouze na tvrdém a přes den ho dávám do té zavinovačky. No a poslední důležitá věc na postýlce je monitor dechu. Monitor dechu, nechápu lidi, co ho nemají. Proč byste se budili 100krát za noc a říkali si dejcha, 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 prostě kupte si monitor dechu. To je ke spinkání všechno a popojdem. Další kategorie je hraní miminek a vy si možná říkáte, novorozenec si nehraje, teď je na to moc malej. Ale opak je pravdou a pokud chcete rozvíjet svého novorozence, tak ho musíte pokládat na zem prakticky od prvního dne jeho narození. Výbava číslo 1 je podložka, ale ne ledajaká podložka. Já doporučuji podložku, která je veliká, přibližně jako koberec a je v celku, takže nikdo nemůže rozložit. Další věc je samozřejmě tahle hrací podložka pro miminko. Nesnažím se kupovat takový ty dřevěný, protože mám větší děti a už vidím, jak jdou kolem a hází to na ní. Většinou na té podložce najdete hračky, které už jako kdyby kupujete s ní a dokoupit stačí třeba 2 hračky. Něco, co fakt nechutně chrastí. Tohle jsme dostali a není to úplně estetika, kterou bych doma chtěla mít, ale je skvělá, to dítě to miluje. A druhá must have hračka je Oball, je to prostě nejlepší hračka pro malého človíčka, protože tam může strčit ty své prstičky, které ještě úplně neovládá. Mimochodem já na ní mám připevněnou duhu, která šustí. Tohle mimina absolutně milují. A poslední věc, kterou chcete mít, pokud chcete být dobrou matkou, jsou kontrastní kartičky nebo leporela. A když vaše dítě pase koníky, tak to před něho dáte a máte dobrý pocit, že rozvíjí svůj zrák a vy můžete jít a dát kafe. Takže doporučuji. A poslední do kategorie hraní je tahle houpačka a upřímně to není něco, co musíte doma mít. Rozhodně to nemusíte mít, když přijdete z porodnice. Prostě to kupte až po tom, co vidíte, jaké vaše dítě je. A nekupujte si tu nejdražší na trhu, protože je dost možný, že vaše dítě ji bude nenávidět. Navíc se tam dítě nerozvíjí, protože tam sedí pasivně a rozvíjí se především na té podložce na zemi. Takže pokud chcete být skvělou matkou, tak ho prostě plácněte na zem a jděte se v klidu vykadit. On neuteče, je to novorozenec. Přebalování. Koupila jsem si tuhle obrovskou, měkkou podložku. Jednoduchá přebalovací podložka, kterou mám danou na posteli, když ji potřebuju a když ne, tak ji dám z postele dolů a když potřebuju, tak si ji přinesu kamkoliv jinam. Žádnej pevný přebalovací pult. Plínky. Samozřejmě, že musíte mít doma plínky. Doporučuji neutrácet příliš za jedničky. Kupte si třeba 3 balení jedniček a víc ne. Já mám plínky v takovém pořadači, abych to měla hezky při ruce. A na špinavé plíny mám nachystané do budoucna sáčky, ale momentálně vůbec nepoužívám, protože tyhle plyny prostě nesmrdí. Mléčný hovinka jsou úplně v pohodě. Vlhčeňáky. Rozhodně budete nějaký potřebovat, ale já třeba nemám vůbec velkou spotřebu, protože použiju maximálně 1 a pak jdeme do koupelny a umyju ho pod vodou. Takže vlhčeňáky jsou spíš na cesty, do kočárku a podobně. Olejčky a mazání příliš nepoužívám. Mám olejček, kterým ho občas namažu po koupeli a mám Bepanten, který už jsem nepoužila asi 2 měsíce. Takže asi tak. Když se vám dítě doopravdy oprudí,
chodí, tak je dobrý jít za doktorkou, ať vám dá nějakou mastičku z lékárny. A taky je dobrý řešit, proč se vám opruzuje. A taky líh. Prý už se to nedělá, ale s předchozíma se to ještě dělalo, takže i s tímhletím dítětem jsem mu dezinfikovala pupiček lihem. A taky hřebínek na vlasatý miminka. Další důležitá kategorie je kočárek, protože se chcete dostat z domu ven, pokud jste jako já a chcete být hlavně v lese, kde nikdo není. Jenom občas na cyklostezce projede důchodce. Tak si kupte tenhle kočárek nebo podobný kočárek, který je na běh a do lesa, má velký kola, zdolá úplně cokoliv a dobře se s ním běhá. Do kočárku samozřejmě budete potřebovat fusak, záleží na ročním období, ale teďka bude zima, takže já mám fusak do korbičky. Jinak na kočárku zatím nemám vůbec nic, ani kapsu, protože mám tuhle tu část toho sportáku, kterou jiní lidé sundávají a já jsem na to líná. A tam se vám vleze pokladů, to je úžasný. Mimochodem je dobrý mít nějaký outfit do kočárku, který bude udržovat dítě v teple, takže brzo už budu muset koupit fakt kombinézu. Zatím mám tohle plyšovýho. Outfit do kočárku je taky velmi důležitá věc. Nosítko a šátek. Podle mě velmi důležité, pokud máte více dětí, protože prostě potřebujete mít volné ruce. Šátek je mnohem lepší pro miminko, protože se víc přizpůsobí jeho těličku. A nosítko je zase lepší, když už je větší, protože to prostě nasadíte mnohem rychleji, takže mám oboje. Další kategorie je krmení. A občas se stane, že tyhle ty krasavice prostě nefungují tak, jak by měly. A potom potřebujete umělý mlíko. Mít flašku doma jako pojistku, někdo říká, že to je zbytečný. Já mám vždycky flašku doma jako pojistku. Vždycky jsem byla ráda, že v 10 večer, když to dítě celý den řvalo a už jsem nevěděla, co mám dělat, jsem mohla vytáhnout tenhle ten poklad a dát mu umělý mlíko. Používám flaštičky mám, ale každé dítě má rádo něco jiného, takže budete asi muset hledat umělý mlíko. Je dobrý koupit si prostě jednu krabici umělého mlíka pro novorozence, v nejhorším ji někomu darujete. Zároveň mám termosku a dávkovače na mlíko, takže když jdu ven s kočárem, tak jsem připravená, protože štěstí přeje připraveným. A pokud chci chodit 4 hodinové trasy, tak prostě musím mít mlíko s sebou. Kacík. Autosedačka je must have, bez té vás porodit se nepustí. Já mám tuhle úplně obyčejnou od kámošky, úplně obyčejný vajíčko. Na zdraví! Doufám, že video se vám líbilo, inspirovalo vás k tomu, co máte pořídit a co pořizovat nemusíte. A my valíme k doktorce, protože za 2 minuty máme mít očkování.